Čau banáni, dneska je medailový pondělí, takže se podíváme na Slovakman. Za prvý Slovakman má jedno z nejhezčích finisherských triček a k tomu tahle plastová medaile, ona byla plastová už loni a tahle mně se líbí, mně se prostě tady tohle líbí, ty plastové medaile. Já tady nemám váhu, protože jsem venku, ale vážil jsem ji doma v kuchyni na robotovi a má 106 gramů a fakt je hezká, takže za mě je to 8. A teďka k tomu samotnému závodu. Já nechci, aby to vyznělo jako hate, protože si myslím, že ten Slovakman Half 70,3 má potenciál být jeden z nejlepších ve střední Evropě, jo? Protože když si vezmu, že jestli to byl 15. ročník Slovakmanu a bylo tam 90 lidí, co to dokončilo na full distance, jo, a teď se podívejte, oni udělali druhý ročník 73 a bylo tam 300 přihlášených, nebo skoro. Druhý rok. Zaměřte se na to. Bude to dokonalý. To, že voda není ideální, je málo vody. Naopak, je to těžká voda a chceš být Slovakman, musíš to dát, prostě plaveš v tom zeleným. Jednoduchý. Jo, já si myslím, že má to obrovský potenciál. Ale teďka to pojďme teda zhodnotit. Jsem si tady napsal poznámky, ať na něco nezapomenu. Takže registrace, to jako se moc nepovedlo, protože jak tam bylo těch 350 lidí třeba, byl tam jeden počítač a jedna paní, která kontrolovala, jestli to máš zaplacený, nebo jestli máš licenci. Byla tam jako fronta třeba na hodinu, což při tak málo počtech lidí není to jako ideální, no. Chceš tam jako trávit čas jinak. Ale zase, jo, je to malá akce, není to tak hrozný. Tak, co bylo horší, tak byly záchody. Už v pátek večer, já jsem se ptal, kde jsou záchody, protože já jsem chtěl jsem jít na záchod a byli zamčený, tak jsem šel, zeptal jsem se jednoho organizátora, co měl na sobě nápis stav, mimochodem organizátoři taky nádherný trička, nádherný, byli vidět, úžasný, k tomu se pak dostaneme na občerstvačkách, ale tady jsem se teda zeptal jednoho, on mi řekl, že jsou tam a ukázal, kde bylo těch 10 tojtojek. Já říkám, jo, tam jsou, ale jsou zamčený. A on, aha, tak to nevím. A já, OK, šel jsem dál, zeptal jsem se dalšího a to stejný. Ty vole, když ti někdo řekne, že jsou zamčený tojtojky, já nevím, já bych je šel otevřít, no, ale nestalo se tak. A ráno při příjezdu v 6 jsem šel do depa, takže v 6:10, v 6:15 jsem si říkal, jdu na záchod. A hele, někdo otevřel, jakože to přestřihnul, ten zámeček, a ty organizátoři tam přijeli třeba 6:15, když start je 6:45. Takže půl hodiny před startem se otevřely záchody. Ještě jako jeden byl, že 2 byly před sebou, jakože byly zavřený, tak to potom taky někdo jako popotáhnul. To jako je velký mínus tohle. A další, já jsem si dělal srandu, jestli jste viděli video z Oravamenu, že tam prostě byla fronta, všichni poslušně stáli a jeden prostě týpeček všechny předběh a řekl, sorry, já jdu jenom na záchod. A já jsem říkal, tyjo, že příště si vezmu gafu a tu tojtojku oblepím. No tak tady Slovakman organizátoři to udělali za mě a já místo ty gafy, ty pasky, jsem si měl vzít radši toaleťák, jo, protože ten taky došel ve všech tojtojkách. Takže když někdo šel na záchod, tak se ptal jako, jo, nemáš papír? Jako, mohlo jich tam být víc. To je jediný mínus na celý akci. A teď skočím, jak já jsem tam byl, já jsem přijel a já jsem zaparkoval u zimáku, a protože už jsem tam spal minulý rok a bylo strašný teplo. Ještě o půlnoci bylo venku 30, takže v té dodávce bylo mnohem víc a já nemohl spát, já se nemohl usnout, ale protože to bylo u zimáku, tak já jsem si to šel ještě projít a viděl jsem, že tam je sníh jako z rolby, takže já mám vždycky nachystaný 3 přepravky, jakože na běh, na plavání a na kolo, takže jsem to vysypal prostě na zem
v té dodávce a šel jsem a naplnil jsem si to prostě ledem a dal jsem to tam a trošku jsem si to jako ochladil, takže jsem pak jako usnul, ale nebylo to jako ideální, jo? To prostě, jakože nebejt vyspalej není ideální. Plavání bylo jedno z nejtěžších pro mě a tady musím ocenit organizátory, kteří ještě večer řešili, kudy se poplave, protože tam jsou takový, je to celý zarostlý a je to fakt jako těžký, že někdy se tam můžeš jako prodírat, no, připadáš si jak princ v šípkový růžence, ale prosím nás, vy, co umíte plavat, nehraje to žádnou roli, protože ty nejlepší ty časy měli stejně, jak kdyby plavali v bazénu. Já to nechápu, jo. Já jsem teda bojoval s limitem, že jsem vylez tak. Fakt jsem plaval takhle pomalu, že to neumím, ale ostatní to plavali jako normálně, jo. Takže to není jako výmluva, jako že je to jako že tam je bordel, jo. Prostě je to zarostlý, je málo vody, prostě takováhle je situace, takže to prostě takhle musíme brát, jo. Chceš být Slovakman, musíš plavat tady v tom. Já jsem s tím v pohodě úplně. Ten limit mě ale naštval teda, protože jsem ho málem nestihl a takže jsem si řekl, že fakt jako s tím plaváním musím začít něco dělat. Takže už dneska je vlastně pondělí, takže jsem šel plavat včera i dneska a na Hradec teda už se zlepším, jo, protože tohle byla ostuda moje. Kolo byla čistá rovinka, místama jako foukalo, ale byla tam jedna občerstvovačka na každém kole. U té 73 to za tolik nevadí, že to jsou 3 okruhy. U toho full, podle mě tam nemůžete někoho nalákat, ať to jde jako zkusit, prostě, že jedeš 6 okruhů, to je šílený, jako tam se točíš jak křeček už jako na kole. Ale zase občerstvovačka po otočce, a byli tam jako úžasní lidi. Ty dobrovolníci nebo ty, co to pořádají, jsou super. Jo, prostě podávali všem, těm rychlejm a i těm pomalejm. Prostě já na ty organizátoři nemůžu říct nic špatného. Byli úžasní. Běh se běhal v parku a tam zase bylo vidět, že ty organizátoři, jim šlo fakt o to zdraví, aby ty lidi nekolabovali. Takže se ta trať měnila ještě v pátek večer a velká část se běžela ve stínu, jo, toho okruhu. Takže zase ten organizátor pro ty závodníky udělal maximum a bylo to dobrý. A občerstvačky byly snad každý 2 kilometry a tam bylo všechno. Já proto říkám, že tenhle závod má potenciál být jeden z nejlepších v Evropě, ve střední Evropě. Protože občerstvačky úžasný, jako nemusel jsi mít nic prostě svýho. A cíl tam byla jako škoda, že prostě nejmenovali všechny ty, co dobíhají, což je škoda, že jako pořád je to jako náročný, jo? Že jsi jako 5 hodin, 6 hodin na trati a už je pak jako škoda. Takže co bych jako zlepšil na příště, tak určitě tu registraci, ty záchody, ale říkám, jo, to je maličkost. A já bych teda spíš dal jako kompetence těm dobrovolníkům, jo, že prostě přesně tohle, jo, že když za váma přijde jeden, druhý člověk, že jsou zamčený záchody, tak asi někdo jenom zapomněl je otevřít a můžete to jako vyřešit. A ještě mě tam napadá, jakože moderátor, jo, ještě to, jak se posouval start na to plavání, že se vybrala ta optimální trať, kde bylo nejméně toho zarostlého, tak se posouval start o několik set metrů, takže tam nebylo slyšet ozvučený, hele, v pohodě. Tohle, když to řešíš ještě, že to posuneš, možná ráno se to rozhodlo, jak to bude, to je pochopitelný, jo. Důležitý je fakt to bezpečí a proto jste udělali jako maximum. Ale co bych teda vytknul jako moderátorům, že se jako ptá, kam se dávají oranžové tašky. Hele, to si zjistí předtím, jako to je příprava moderátora a to nám řekni. Ne, že se budeš ptát, že nevíš, kam se dávají. Já to vím do bílého stanu. Jo? Tak
příště se mě můžeš zeptat a já ti to řeknu. A ještě jednou teda si myslím, že tenhle závod má obrovský potenciál, protože když si vezmu ten doprovodný program, 5 km běh, 10 km běh, dětský běhy, kolečko, jo, že prostě pro ty, co si to chtějí zkusit, tak plavou, já nevím, kilák, jedou 30 km na kole a běžejí 7 km, tak to je prostě na zkoušku, že i ten doprovod si to jako může zkusit. A další rok bude třeba ten poloviční. A ještě doprovodný program v tom parku, kde byl stín, tam to bylo krásný, hlavně hrady, jako skákací hrady pro děti, takže se tam jako zabaví ty děti. Jakože tohle všechno, co bylo okolo, bylo perfektní. Takže za mě, jako jak jsem dělal to pořadí jako těch českých a slovenských Ironmanů, triatlonů teda, tak od trošku bych to dal vejš, protože tohle byly tam chyby v té organizaci, ale dá se to tolerovat. Takže jako má to fakt potenciál zaměřte se na 73, navýšte kapacitu, úplně se vykašlete na těch 90, co dělají toho Ironmana celého. A udělejte světovou 73 Slovakman. Jasně, těch 90 Slovakmenů, co to dokončí, každý rok se mnou nebudou souhlasit, ale já si myslím, že na té 73 máte fakt potenciál příští rok 500 a za 2 roky, za 3 roky třeba 700-800 lidí. Protože Piešťany jsou pěkný. Nevím, zkuste se zamyslet, ale co si o tom myslíte vy?